Součástí zahájení turistické sezóny 2019 v Mostě byla tradiční cyklojízda. Zatímco den před ní proběhly 40. mostecké šlápoty, vyznavači jízdních kol se sešli na Benediktu, aby zde odstartovali první jarní cyklový let. Pořadatelé připravili jako obvykle dvě trasy. Máme krátkou trasu 12 km po Velebloudické výsypce a dlouhou trasu, která vede odsud z Benediktu přes Polerady, přes Koporeč, přes Moravěves do Havraně a zpátky přes Lišnici a hypodrom a Velebloudickou výsypku sem v areál Benedikt. Dodat lze, že delší trasa měla lehce přes 30 kilometrů. Myslelo se i na děti. V prostoru startu a cíle byl připraven program střediska volného času. Co přesně nachystali? Zábavnou stezku pro děti, která se stává z pěti stanovišť. Máme tady laboratoř, máme tady kreativní dílnu a pěkné odměny. Kam patří světlo? Ten domeček, víte? Takže je někde blízko ubytování, hotel. Ještě není pitná kasa, už upraví, potom vydezinfikuje. Je zbavená hrubých částí. Ano, zbavená všech těch nečistot. Organizátoři ale nemysleli jenom na děti. Dospělí cyklisté si mohou vyzkoušet elektrokolo ve spolupráci s naším partnerem Cyclopoint Most, který tady využívá terénních nerovností a je tady názorná ukázka toho, k čemu elektrokolo je vhodné. Na startu se sešlo na 160 cyklistů, kteří byli po skončené zimě už dost namotivovaní. Most je vůbec městem cyklistiky. Já potkávám cyklisty i v zimě, jak jezdí na poštu, do banky, do obchodu nakupovat. Samozřejmě nemůžeme se srovnávat s Hradcem Králové, které je rovinaté město, ale jak se udělalo jaro, pěkné počasí, tak všichni cyklisté vyrazili a proto teďka na konci dubna i pořádáme zahájení cyklistické sezóny, což nám zapadá i do našeho projektu Rozeďme čistou mobilitu, kdy spolupracujeme nejen s cyklisty obecně, ale zaměřili jsme se i na výchovu dětí na základních školách, pro které jsme dělali i výchovný program. A ještě jedna zmínka o prospěšnosti cyklistiky. Nejde jen o to, že člověk na kole dělá hodně pro své vlastní zdraví. Na kole člověk spaluje jenom svou vlastní energii, nepálí naftu, benzín, neškodí, nic neznečišťuje. A taky ještě musela padnout otázka na několik účastníků. Jak se na jízdu před startem těšili? Jo, těšíme. Natěšené. Po půl roce zase na kole můžeme jezdit, takže paráda. Zahájení, tak můžeme jezdit taková počasí, no by mohli lepší. A snad to vydrží. Hrozně, my jezdíme pořád. Každý rok. Zahájení ukončený. Je to super. Strašně se těšíme, ale my už jsme zahájili dávno. Jezdíme i v zimě. Ale těšíme se. Taky se těšíme, no. Jezdíme taky. Zimě, od zimy. Jedna, startuje, hodně štěstí a ve zdraví se vraťte. Je jisté, že zahajovací jízdu sezóny si všichni užili naplno. Obavy ze změny počasí se nenaplnily a cyklisty na Mostecku nyní čeká sezóna plná kilometrů.